Tak, zdravím vás u dalšího videa. Dneska se něco řekneme o challengech. Možná jste zaregistrovali úspěšný challenge, který jedeme, kde se jedná o z desetinásobení počátečního banku nasázení. Krom tiketů, denních typů, různých live sázek, tak děláme i takovýhle challenge, kde za 3% banku nasázení, kdy začínáte sázet, vám uděláme desetinásobek, nebo se o to pokusíme postupnýma sázkama. Jak to potom vypadá v praxi? Máme telegram skupinu, kam členové, kteří mají robovo členství nebo členství all-in, mají automaticky vstup zdarma, ale tu člen si můžete koupit i jednotlivě v určitý dny v sekci tikety. Takže probíhá to tak, že v tady té telegram skupině pošleme tam link na první tiket, v obrázek tiketu a analýzu na tiket, vždycky na to máte dostatek času. Vsadíte si za ty 3% banku nasázení, první tiket, dejme tomu, že první tiket je s kurzem 2, začínáte za 3000 korun, tiket vyjde, máme 6000 a cíl je potom zase teďka z těch 6000 vsadit na další stupínek, tomu říkáme, další krok, další tiket a dokovat se nedostaneme na 30 000 korun. Pokud během té cesty máme nějakou chybu, musíme zase od začátku, jo? jedna jediná chyba nás celý schazuje dolů a jedeme od znova. Teď konc od toho léta, mám za sebou 11 challenge, z toho 10 se nám jich podařilo dokončit úspěšně. Ty poslední tři dokonce na první, první pokus a druhý pokus. A aby to nebyly jenom keci, tak my vám tady do popisku videa dáme odkaz na všechny ty challenge, kde se budete moc podívat, jak challenge probíhaly, jak na to lidi reagovali, jaký jsme měli analýzy na zápasy, co jsme věděli za zajímavé informace, který byste se normálně nedozvěděli, který nevěděli třeba ani novináři, a jak jsme to potom využili a použili ve prospěch našich klientů, aby jsme jim udělali krásný zisk. Já mám moc velkou radost, že hlavně v prosinci se nám zatím podařilo tři úspěšní challenge a že jsme vydělali hodně peněz našim klientům. Může to znít jednoduše, ale zas až tak jednoduchý to není. Myslím si, že jsme spíš měli i dost štěstí na výběr zápasů a uvidíme, jak se samozřejmě bude dařit do budoucna. Neslibujeme nikomu, že další challenge bude úspěšná a že určitě vyjde. To určitě neslibujeme, i proto je tam nějaký money management a vy sázíte 3% banku na sázení. Kdo nemáte ještě u nás členství, tak vám doporučuji mít nějakou určenou sázku na sázení a na ten první stupínek naší challenge dát maximálně 10% tady toho banku na sázky. Pokud by vám ještě něco nebylo jasný, třeba ohledně challenge, tak každý čtvrtek máme stream před víkendem s Robem na YouTube, tak se můžete přijít podívat, zeptat se mě, nebo se nás zeptat přes e-mail info .cz, nebo nám napsat na naše sociální sítě. Na tom Instagramu je to nejrychlejší. Tak jo, děkuji za vaši pozornost, doufám, že jste pochopili, jaký je princip challenge a ať se zelená!